Hello guys, hello, welcome to game Asterigos, Curse of the Stars. Teď to za 35 euro bez vydavatele Tiny Build, to mi co říká. A hra je o tom, že se vydáte na cestu plnou nebezpečí v tomto akční RPG. To je tak, víte co, že to je 100 000 RPG, tak to je prostě všechno přes jeden kopírák, ale ok, nevadí to. Objevujte další opověté tajemství, prozkoumejte, kombinujte, bojujte více než 60 nepřátel, 22 bossů, 100 sběratelských předmětů. Takhle, jako by z obrázku to vypadá docela slušně. Píšou, že tady vyberte si na cestách různé zbraně, ano, i když vás Apheus může rozptýlit svými dechberoucími výhledy, toto město není pro slabé povahy. Wow. Každá volba, každé rozhodnutí, které učiníte, jsou důležité. Wow. Dobrá. Options. Já koukal, že právě spousta... Počkej, zase pije. Espanol Dodge. Jo, takže máme tady... To je klasika. Tutorial Enablados. Grafika je... Můžeme dát snížit trošku. Nám to... Ale my nemáme. MDčko. Takže je to jako hovnu. Zatím dobrý songos. Adventure, tři obtížnosti, to je docela málo. Takže jako, okay, nevadí. Obtížnosti. No já myslím, co je dobrýho. Ježiši, špatné heslo. Jo, pekelně se to načítá teda. A další Humble Bundle. No, to vesnice docela dává zabrat. Magic aura here must be too strong. And here I thought I'd gotten used to it. This is the cursed city of Aphis, after all. Oh, my things are all gone. Damn it. Just what I needed. Jako nějak nevím, jestli chci využívat Ubisoft, to teďka nabízí zdarma na dobu měsíce. Vždycky je lepší vypnout Google, zapnout Google, dát novou stránku, tam tu vypnout. Tak, finish. Je zajímavý, že tam je teda to, že tam je dubbing. Damn.
weapons are missing. What happened while I was knocked out? Maybe I should have a look around first. Když se levým útočím, právě používám kladivo, to je docela cool. A těm ovládání v pohodě. No, trošku. Takový zatřikávání, ale to nevadí. Diář a nemáme druhý diář, jo, ona umí skákat jenom takhle, ale... Ah. Kde je druhý diář, myslím to? Akorát sprint, jo. Mně vypadává ten čip, takže to bude ono. Že všude taky nejde jít, ok. A vypadá to dobře jako zatím, ale 3-5 euro nevím. Thank you.
Jako zatím se to fakt dobře ovládá. Něco jako safe, teda. Který bude nejspíš... Trochu mě štve, že jsem tady nenašel diář číslo 2. Ten soubojový systém zatím úplně jako není nejhorší. Staff, spear, bracelets, and my daggers. All right, I've got them all back. This will make getting to Aphis much easier. To je jako dobrý tohle, to je dobrý nápad, mluvení mě. A to je ten diář číslo 2, co jsem hledal. To spadnu. A tohle je zatím dobrý jako. Dobrá. Už se taky boje dobře, zatím nejhůř se mi bojuje s tím kladivem, teda. Topka, jdeme brýst. Ahoj! To víš, no, domluva s lidmi na ovno, takže jsem doma. Vypl. No. Oh, to mi se neptej. To mi se neptej. Aha.
Tak mi to řekne, já tě neslyším, jo? Neslyším. No, to vidíš, ne? Tady chci proskoumat celý. Ale jakože mám 18 lahviček na životy, nevím, co si o to myslet. Ale zase ta pochcená klávesnice je hnická. Oj. Muset vyměnit ty zbraně, bo... Racer jako nejsou špatný. Máš na koupi. Děkuji. Je to tak jen tak, já jsem koupit tu vrstu. To nakoupíš to, ale nejde úplně to nejlepší. To. Uf, to mocný. Ha? Můžeš tady mluvit, mám stream, co se neslyší. Tam to co řekne. Tak ty? To je 12. Já si říkám, moje angličtina je velikna. No, no. Jak nemluvím, tak se můžu dovolit ani slovíčko. Více na něm to Áďa. No vidíš. Ty někdo zachránil. No, klámala, ale prostě to bylo lepší, než já to uměla bych. Chci se trénovat. Po obě to musíme víc trénovat. Co? Pěkná, ale normálně. Pěkná, ale. A opůjčená. To je to, co se vejhá na
že jako byste měli víc zabezpečit, že jak je možné, že to na on na vlastní kraturu. Bych jim dal i recenzi rovnou. No to je pro mě jako na tý. Nechal pak si to mohlo stát. Zde jsme říkali, že ty prostě jako ztrácejí potom smysl, že no, na pravdu, že jsme do jakéhokoliv chce, to by bylo pravdikrát nebo ne. No a jaká byla omluva kompenzace? No zatím žádné, že říká, že to bylo, že máme, že tam bylo, jo? A zatím teda žádná. Žádná. A? Jako ono to bylo, pohodě to, že ten případ byl tak ospalý, že prostě rozpustil jediné bukový a omluvil se naše půjč. Ale kdyby to byl nějaký magor, ale ty vole, tady někdo, ty vole, říká se milionem, ty vole. A co řekl? Jde? Jo, tak byste znamená, že jsi tam dostala, řekla by, jo, fajn, prostě dvě baby a i mi na to, jo, ty vole. Víš? Jako to je prostě, nikdy neví, kdo v tom hoteli je. A to byl jakýsi mladý týpek, jako stačí než já. No, tak to slédla, když jsem mohl tam hotelit. Když tam vlezla, ale to je prostě, to je jak spíní jinde, tak si někdo bude mít, že to doma. Zmíjeme. Co píče, on to reaguje teda. Jakože rozumíte, jak když mluví prostě cizinec, jako lava na čtěna, tak nejde mluvit s tím myslím. Hmm, takže jeho otec, hlavní slovo. Tak můžu mluvit. Takže to byl jeden vlak, ne? S nejmladší pojem, ne? Já bych prostě do toho vlaku šel, tak všude máš napsáno, je to ten vlak. A ten... Já jsem nechtěl znamenat tomu.
Já jsem tam nechtěl jako vůbec. No. Piči, ale já jsem třeba do toho se vůbec jít nechtěl, vole. Jak funguje ta? Jsem dál, že jsem tam. Jsem vás dál, že jsem dál. Pana. Takže to má Adi. Mluvá to, co má Adi. Je to tam dál o drakovi. Je to dál, že jsem měla svoje vlastně draka a že jsem má tam a já. Aha. Já to chci, že jsem nejde. Adi,